Takže a všichni, zdraví vás opět z Bronx a já vás vítám u 10. dílu z mého seriálu Paříme zadara, ve kterém si ukážeme hru Quake Live. Myslím, že většina z vás určitě zná Quakea a pokud ne, tak to byste se měli určitě stydět a doplnit si vaše herní obzory z historie. Quake Live je skoro úplně stejný Quake jako Quake Arena, Quake 3, a je to akorát převedený do multiplayeru, dá se to hrát v prohlížeči, nemusíte stahovat vůbec nic, musíte mít jenom, myslím, že, co to je, Javu, Flash Player aktuální, a to je úplně všechno. Možná je tam i nějaký Quake Live plugin, ale to stáhnete během minuty i s pomalejším internetem. Takže pro ty, kteří by absolutně nevěděli, o čem je Quake, co to je, proč to lidi hrajou, co se tu dá dělat a tak, tak je to taková hodně, hodně bláznivá střílečka. To jste určitě už poznali, je tu spoustu všemožných věcí na sbírání, třeba tohle jsou životy, tam na druhé straně byl nepřítel. Jsou tu zbraně, zbraně se tu válejí úplně volně po zemi, není to tak, že byste si na začátku vybrali, kterou zbraň chcete. Tady se prostě zbraň objeví někde na zemi, na předem určených lokacích, a vy si pro ní dojdete, seberete si ji. Třeba já jsem si teď sebral stovkový brnění, takže já mám 56 životů a ještě k tomuto brnění. Asi nejlepší zbraní, jak pro koho, ale já myslím, že taková univerzální zbraně tady tahle raketa, se kterou já teď hraju a do kterými teď došly náboje. Pak je tu tenhle lightning gun, který prostě střílí blesky takhle před sebe. Tenhle kulomet máte úplně na začátku, se kterým se nedá v podstatě skoro nikdo zabít, kdo by neměl nějak málo životů. A tady už je někdo s railgunem. S railgunem, tohle je railgun. A ten vystřelí jednu ránu, ale dává velký damage. Dává hodně velký damage. Teď se tady přeskakují nějaký joudové. Jedna rána a bylo po něm, vidíte? A teď dostal jsem kill brokovnicí. Odkaz na stránku, kde můžete hrát Quakea, máte v popisu videa, takže určitě se tam podívejte, určitě si zahrajte. A určitě mi napište, jestli vám Quake přijde atraktivní, nebo jestli se vám to zdá jako absolutní blbost. Možná těm mladším hráčům to bude připadat jako absolutní blbost, ale pokud jste určitě někdo hrál Quakea jako malej, tak tohle to vyzkoušejte. Je to ještě taková, jakoby, je taková ještě předělávka trochu, určitě k lepšímu. Takovej, nemá to sice, určitě jste si všimli, že grafika je, no rozhodně není jako třeba v kodu nebo v podobných hrách, ale o to tady vůbec nejde. Tady jde o tu hratelnost a o tu srandu, kterou si tady užijete. Quake je pořád jedna z docela hodně hraných her, hlavně v progamingu, protože to, dalo by se říct, že je hodně těžká hra. Možná jedna z nejtěžších stříleček, no asi určitě. Protože to se musíte fakt naučit, tady nejde jenom mít štěstí a jakoby, nebo ne štěstí, ale prostě umět někoho sestřelit, tady se fakt musíte naučit spawny všech zbraní na všech mapách, kudy většinou chodí vaši protihráči, což je hodně jakoby asi těžký se to naučit, já to nevím, protože nejsem žádný profesionál v Quakeu. Ale viděl jsem pár turnajů, pár zápasů a tak. A opravdu ty profesionálové se musí vědět, když někde někoho zahlídnou, tak musí vědět, kam půjde potom, pro co si půjde, třeba hned na začátku, počkat si na něj. Prostě není to zrovna dvakrát lehká hra, není to jako v kodu, kde vám stačí, že umíte dobře mířit, dobře střílet. A
když máte i dobrý spoluhráče, tak většinou to je správná cesta k vítězství. Tohle je hlavně hra solová, není to týmová hra. Ani si nemůžu představit, jak by se to dalo hrát v týmu, protože to by bylo opravdu, opravdu hodně velký mazec. Zvlášť když tu jsou zbraně vlastně jenom, prostě že sebere tu zbraň a nikdo jiný už musí počkat, až se ta zbraň resne. Teď ale tady jsem trochu, tyjo, nevím. No a teď jsem to zvojtil. Mod to je samozřejmě team samozřejmě deathmatch, free for all. Jsou tu i klasický team deathmatch, pak jsou tu nějaký clan arény, což přesně nevím co je, ale rozhodně to nebude nic neobvyklýho asi. Je tu capture the flag, pak jsou tu různý ještě další mody, které už nejsou asi tak zábavné. No, možná jsou zábavné, ale nehraje tolik lidí. Nejvíc lidí je tu na deathmatchi. Protože jak jsem říkal, tak je to solová hra, všichni chtějí vlastně hrát za sebe. A na team deathmatchi moc lidí nehraje. Což je škoda, protože i ten team deathmatch tady, třeba 3 na 3, tak je takový docela jako, docela sranda to je. Hlavně na větších mapách, na těch malých mapách se to nedá. Hlavně že vám ostatní spoluhráči berou zbraně, nebo vyberete zbraně jim, to je prostě, to je špatně. Moje skóre zatím není nejhorší. Quakea jsem hrál, no tohodle Quake Live jsem hrál už i dřív. Nejlepší je, že jak je to v prohlížeči, tak se to dá hrát třeba i ve škole. Takže do školy docela se to dá hrát. Docházejí náboje. A zase jsem umřel, no. Quakea nehraje tolik lidí. Moc lidí tu není většinou, jakoby na těch serverech, ale říkám si, že nevím proč, protože pořád je to dobrá hra, i když nemá žádnou vymazlenou grafiku. Vlastně je to skoro úplně podobná hra jako Shootmania. V posledním videu na Shootmania jsem říkal, že tohle je taková jakoby ještě náhrada zadarmo. Kdyby se vám Shootmania líbila, tak určitě Quake zkuste, a v obráceně, kdyby se vám líbil Quake, tak určitě zkuste i Shootmania. Hlavní rozdíl je teda v počtu zbraní, že v Shootmania máte jenom dva kanóny, nejsou tam žádný balíčky nábojů a takhle, prostě to už je jenom o tom, jak umíte mířit, pohybovat se a takhle. Tady je to ještě, že musíte sbírat všechny zbraně a všechny věci. A je to hodně podobný a je to taková, no, náhrada zadarmo, kdyby se vám nechtěla Shootmania kupovat. I když teda Shootmania zrovna není moc drahá. Ale tohle je dobrý hlavně na odreagování, když si chcete zastřílet, když se chcete odreagovat třeba i v té škole zrovna, i když asi radši lepší, kdybyste se učili, než pařili Quakea o hodině, třeba na kompech někde. Tak co by teď, tak nějak mě nenapadá, co bych ještě řekl ke Quakeu. Nepotřebujete na to vůbec žádný nadupaný komp. To vám určitě došlo už jenom kvůli té grafice. Takže i na hodně slabých notebookách si tohle zahrajete. Teda nejsem si jistý, jestli to jde na většině notebookách, ale myslím, že jo. Mělo by to ten Flash nebo ten Quake plugin podporovat notebooky. A jestli ne, tak hold, co se nadělá, no. Ale já myslím, že jo, že úplně na normálních notebookách to běží úplně plynulé, v pohodě. Ani nevím, co to je za mapu, to je myslím úplně jedno. Map je tu teda spoustu. Map je tu opravdu hodně.
A to je jenom dobře, protože hrát pořád na těch samých mapách by byla nuda. Teď jsem to tu docela roštípal. Teď nevím, jestli jste si toho všimli, ale jak jsem tam prolítával, tak jsem sebral takovou modrou kuličku, což byla mega, která přidá 100 životů. Jelikož já jsem měl asi 30, tak mi to docela pomohlo. Ne, už mám životy, ale teď... ale ještě jsem ho vytrolil. Quake se dá se dobře hrát i s kámošema, když se třeba jakoby spojíte na serveru. Nedá se tu sice jakoby joinout celá parta, myslím, ale jelikož je tu jakoby rovnou na tom webu Quakeu je prohlížeč serveru, na který vy se rovnou připojíte, tak se akorát domluvíte, který server, na který se chcete připojit, a připojíte se. Servery nebývají většinou plný, takže je to v pohodě. Jsou to myslím si jakoby privátní servery vlastní, že to není oficiálně od Quakeu. Žádný český servery jsem teda ještě nenašel, ale to vůbec není potřeba. Potkáte tu i pár Čechů. Už jsem s několika Čechama hrál, nadávali v chatu, takže to se pozná, že to je Čech. Ne, co samozřejmě, to, podle toho se to nepozná, ale byli to zrovna Češi. A já už jsem první, paráda. Ale myslím, že stejně jakoby neskončím tuhletu mapu první. Skóre myslím, že se hraje do 50. Ale ruku do ohně bych za to nedal. Jo, červený brnění, to mi přidá 100 brnění, žlutý jenom 50. Ale stejně jsem dostal tím railgunem. Ale tenhle chlapec asi vůbec neví. Jsem první. Jsme v remíze pro první místo. Teď si tu na něj počkám. Ale nemůžu ho trefit, jak si. Ale sakra. Furt je to remíza o první místo. Co se mi nezamlouvá, já to chci vyhrát. Jo, tak zatím jsem první. 44 bodů, tak ještě 6. Ještě 6 bodů a teda už jenom 5. On má 43, ten druhý za mnou. Tenhle chlapec fakt vůbec neví, ten netuší asi, co tu má dělat. Teď se modlím, že mu došly náboje, nedošly mu náboje. Tak ho dodělám, a mám ještě brokovnici. Ne, dostal mě. Ještě tři fragy. Mám sice 49 fragů, ale skoro mám jenom 47, protože jsem třikrát sem spadnul asi někde. A to mě dostalo. A tady, tam byla ta mega modrá. A on ji teď tenhle sebere určitě. No jasně, že ji sebral. To je jedno, stejně ho dostanu. Tak tebe dostanu. Ne, sakra. A on ten druhý se odpojil. Takže tohle asi vyhraju určitě. Asi 100%, protože druhý už má jenom 27 bodů. Ale má 36 fragů, takže 10krát se mu povedlo někde spadnout. Jo, 2 frags left, takže hraje se do 50. A teď máme se umřel ještě. Ten nebude poslední, koho dostanu. Že bych si ho vychutnal. Vychutnám si ho, doufám. Ne, chtěl jsem si ho vychutnat. Tímhle to je. To určitě si uděláte představu, co to je. Ale já ho dostanu, já si na to věřím. Ale no tak. Jeden hit chybal. Co chybalo? Tak teď.
Teď. Yes. Takže paráda. Já myslím, že jako ukázka hry Quake Life vám to určitě stačilo. Jestli se vám video líbilo, tak můžete dát like, určitě potvrďte odběr nových videí a já se na vás budu těšit u dalšího videa. Tak čau.